Dámy a pánové, pohodlně se usaďte a pevně se připoutejte, protože váš pilot se právě chystá sežrat 5000 houbiček. Jo, bude to divoký let. Ve všech případech vás zpátky vítám na International serveru 59, na videu mimochodem sponzorovaných hroušek jsem Fidget. A jo, hrál jsem velmi aktivně, nicméně ne dost aktivně na to, aby mě nevyhodili z mýho cechu. Počkej, zarolujeme tady kolo. Jo, mám nový cech Strážci lesa. Ze Sladkého domova mě vyhodili, protože jsem se stěhoval a nebyl jsem pár dní aktivní. Takže zase tak aktivní jsem nebyl, OK. Nicméně kromě toho hraju furt a nedělal jsem prakticky žádný podzemka, jo. Dělal jsem jenom hospodu a všechny ostatní věci. Projdeme si tady portál, hele, hovado, kámo. To bychom možná mohli dát dneska, ne? Jestli nějaký kryty padnou. 34 míčů, kámo, jestli mu dám ještě pár 30. No tak. Yes, let's go, procento životu navíc, to se bude do podzemek hodit. Jo, taky tady mám jeden gem, co má 579 všeho, že ten můžeme dát tady místo 517, ale musím říct, že mě ten počet rytířů v našem cechu poměrně limituje. Já mám 18, ale vlastně, že by všichni z cechu měli 18, tak dostáváme podstatně lepší drahokamy. Každopádně, tenhle ten víkend je event na duše, zvířátka a zlato. Nicméně v moment, kdy bude vycházet tady to video, tak bude začínat legendární podzemí. V popisku videa budete mít kód, který budete moct použít, budete mít napsané podmínky, za jakých se dá použít, takže doporučuji to využít. No a jo, já začnu tím, že se převlíknu do civilu a projedu si hospodu. Máme 1 miliardu, kámo, jsem docela lovatý, mám pocit, že bychom to měli utratit za staty. Mě zajímalo, kolik zvládneme získat, jo. No sorry, že jsem si ty brýle musel sundat, nevím, proč se vám omlouvám, ale nedalo se v tom nic vidět. Každopádně nechám se je na čele a jsem fakt zvědavý, co mi to udělá ke konci videa. Ve všech případech jo, event na zlato je asi ten nejlepší, který takhle v endgameu můžete mít, protože z toho máte hromadu statů. To pro vás v podstatě nejlepší způsob, jak získat staty, vzhledem k tomu, že už se nezdražujou, všechny stojí 10 milionů. A jo, když tady máte quest, který vám dá 16,5 milionů zlata, tak je to dost lit. Nutno říct, že to s tím zlatem, co jsem vám říkal, nevím, to jsem si domyslel, jo, já nejsem Shake, jsem Fidget expert, doufám, že to berete na vědomí. Tak, hospoda by byla dokončena, máme 1,6 miliardy, já si jdu ještě zázet s kostkama, tady se snažím prakticky vždycky získat střepiny, samozřejmě dostanu tohle, protože to mi přijde jako jediný, co nemůžete generovat žádným jiným způsobem, jako generovat střepiny v této části hry na vylepšení je docela těžký. A kámo, 12 padel, let's go, to je jeden epic, jo. Nice, další 12 padel, kámo, dneska to padá, já jsem říkal, kámo, těch 5000 houbiček dělá svoje, to jsme ještě skoro žádný neutratili. Další 3, let's go. No, nic dalšího, ale celkově hodně dobrý. Tak, teď jdeme naházet teda všechno do kotle. Teda přemýšlím, možná něco rozeberu, co mi dává hodně skořáp střepin, jako tady 154, to je relativně hodně, není to epic, ale když není epický víkend, tak je opravdu dost těžký ty epiky někde sehnat. Ačkoliv mi došlo, že dneska budeme dělat podzemka. Jsem dřevo, jdem to hodit do kotla. Tak mám 1,6 miliardu a mě nenapadají žádný další způsoby, jak získat zlato. Možná jenom z toho podzemka. Rád bych získal 2 miliardy, bylo by to lit, nemá to žádný důvod. Tornádo bylo jediný, co jsem dělal, jsem na patře 600 a tady si myslím, že bude fakt těžký sehnout. Možná s tím, až utratíme ty goldy za staty, ale tady Soul Reaper, což je mimochodem, to musí být reference na Diablo, ne? Jakože kámo, čistá podobnost tam bude. Padl, výborně. 20 milionů, OK. Tím pádem to si myslím, že byl gatekeeper v tornádu a že teďko bychom pár pater mohli zase dát v pohodě. Yes, jedno je tam. Další je tam, kámo, dáme možná i level jenom z tornáda, ne? Taky si vlastně říkám, s tím kolik máme střepin, tak můžeme podle mě udělat jeden upgrade tady, let's go, 23, jo, to jsou nějaký staty navíc. Tak, další dole. Jsou z toho teda jenom zlato, ale žádný itemy, teda tady jeden za 16 míčů, to je dobrý. Jo, taky je víkend, že můžete házet to všechno do kotle, ale v momentě, kdy vy uvidíte tohle video, tak už nebude, bohužel. Já teď koukám, že za jedno patro v tom tornádu je 2 miliony zlata, takže pokud nám nepadne epic, tak jako se k tomu moc nepřibližujeme těm 2 miliardám, no. Nebo epic item obecně. Mimochodem, dneska je quest 3x poraz kořápkáře, takže počkej, to musíme tady udělat, že jo? Jo, tak to ti houbičky, kam. Vsadíme si 10 houbiček. Let's go. Gemba, kámo, pojď mi. Tady je. No, kámo, ještě jednou. Jak mám vytřeštěný ty oči. OK, teď je uprostřed. Tady je. Kámo, no tak, já tě potřebuji 3x porazit. Tak ještě jednou, kámo. Ještě jednou, já ho potřebuji porazit 3x, takže se bojím, že to bude strašně drahý. My získáváme jenom dvojnásobek, že? Můžu to skipnout, jo, můžu. No tak, bro, ty mě skemuješ. Let's go, plus 10 houbiček, už jsme minus jenom 30. Znovu, easy 10. Tady? OK. Můžu to dát se doprostřed, kámo, tady. Let's go. Tak a teď bychom měli mít hotových tady plus 6 milionů. No já jdu zkusit ještě chvilku tornádo.
Yes, nějaký ještě padají. Já z toho fakt nejspíš dáme level. Ale jak mouchy jedou, my jsme byli na 608, už jsme na 619, 620, easy kámo. Ono platí, že čím víc mlátíte do toho entru, tím víc to jde, jo. To je takový pravidlo, OK, tohle je warrior. Většinou, když se v tornádu zaseknete, tak je to na válečníkovi. Tohle je cute. Sluší to slečně, ale určitě musí být zima, takže ji pro jistotu zabijeme. A nezasekli jsme se. OK, máme nový level, dámy a pánové, a do toho i pár věcí, tady 16 míčů, 10 míčů, 20 míčů. Už nám chybí jenom 200 milionů, jenom. Já zkusím ještě chvilku tady klikat, no, třeba si to někam hne. OK, ne, narazili jsme do zdi. Sup mrchožrout mě nepouští, ať se na něj tvářím sebe víc hnusně. A takový je život, to je v pohodě, občas najdete supa mrchožrouta, do kterého prostě mlátíte a nejde nic. Jdeme se podívat do světlého světa, co bychom tady mohli dát. Město Intrik, já mimochodem vím, že jsem mluvil o té dungeon pauze, dungeon stop. Já to čistě kvůli kontentu na YouTube dělat nebudu. Já zcela evidentně nejsem v té pozici, kde bych hrál na prostě top 5 na serveru nebo něco takového. Spadnul jsem na 120 tím, jak jsem chvilku nehrál. Takže si myslím, že procházet ty pozemka tady bude praktičtější, než je pauzovat na rok třeba, protože ten dungeon pause se dělá na hrozně dlouhou dobu. Každopádně uvidíme, jestli město Intrik padne. Já si myslím, že hodně věcí bude fakt rozdílných, až utratíme přes ty necelý 2 miliardy, jo. OK, tomuhle se padnout nechce, já to respektuju, co mimozemšťan Kruťák tady. A ten padl na druhý pokus, ale co z toho bylo? 600 000 zlata, no, tak to nás moc dál neposunulo, jako zkušenosti dobrý, co podvodný spratek. Už je definitivně pod vodou. A dostali jsme plus 5 statů ke všemu za úspěch. A dostali jsme Epic, který teda nechápu, jak je možný, že je tak trash. Jakože fakt to není dobrý, ale místo 20 míčů to radši hodím do záchoda. Kámo, počkej, můžu splachovat? Nemůžu. Zajtráš. Ale můžeme to rozebrat za 11 střepin. No, teďko mě se tady čeká agresivní ababu. Jako nejsem jistý, jestli padne, ale za tuhle hospodu je Ranes Expo. Za to si myslím, že bych dal level úplně v pohodě. No hele, já jestli mám být čistě realista, tak mi dochází, že 2 miliardy dneska nevydělám, jo. Mám krm 24 míčů duší. Kolik to stojí? 765, kdybych to chtěl dát okamžitě, OK. Au. A já ho můžu dát rovnou na 14. Džebe? Kámo, to stojí 9 milionů, ale jako 1100 houbiček. Víte, budu k vám upřímnej. Kdyby to byly houbičky, které jsem si platil své vlastní peníze, tak bych tohle v životě neudělal, OK, ale jako kde tohle neuvidíte, OK? Oboru tratí 11 houbiček za to, aby dokončilo gladiátora, na který si může počkat týden. No ale říkám si, že s tím, že máme teďko o 10% větší crit damage, tak by možná ty podzemka mohly... Jo, kámo, na druhý pokus padl a hej, nedalo mi to vůbec tolik expu, kolik jsem myslel, že mi to dá. Jako 300 milionů, to je dobrý, ale level z toho není. Co Shake Slap koště padnul na první dobrou a viděl jsem Epic? Neviděl jsem Epic. A falešný fidget, ten možná bude chvilku trvat, negl. No, ale hele, tím jak jsme silnější, tak bychom se možná mohli vrátit k tornádu, že by to třeba padlo. Jak se mi to líbí. Co Don Quixote. Mimochodem, někdy si někdo řekl, že jiná melodie než průbojnosti se nevyplatí, jo? Což teda, počkej, kde ji? Můžu si ji ještě vůbec změnit? Nebo jsem idiot a úplně to odebrali tu funkci těch jiných harf, protože to nikdo nepoužíval. Oni to fakt odebrali. Já jsem musel ten patch asi nějak mysnout. No, tak to je vtipný, no. Chtěl jsem totiž zapřemýšlet nad tím, jestli by třeba nedávalo smysl zkusit jinou melodii, protože jsem to ještě jako nikdy nedělal, ale oni je odebrali s tím, že byli asi úplně k ničemu. Tady napadl Epic, který je k ničemu a jak to, že byl spláchnutý, to bylo ze světlého podzemka? To je zajímavý, tak to jsem ani nevěděl, že se může stát, ale hele, 11 střepin dobrých. Co ten Ulrich, který nám předtím nepadl, že by teďko třeba šel? Já ani nevím, jsem to vysvětlil a hádám, že většina Shakes and Fidget hráčů to ví, jo, ale Gladiátor vám dává bonus ke kritickému zásahu a my jsme se dostali z 60% na 70%, jo, takže proto říkám, že jsem teďko silnější. Opět padl, tlouštík na balvanech padl, teďko to zase chvilku bude lítat, protože to nejsou bojovní, nebo ty válečníci. Hobotnice, jo, mám už víc než polovinu level 367. Kam jako padá to, je to hustý, že i na tomhle levelu se můžete fakt posouvat rapidně, ale jde to přesně takhle, když si měsíc šetřím progres a tady clown vtipoplesk, ten kámo mě vypleskal dobře, ale viděl jsem tam 30 milionů, kámo, to stačí pár lepších krytů, že jo, nebo už jsem měl úplně nejlepší kryty v tom souboji taky, no, nevadí. Já vlastně, co se stane, když hodíte tohle, 10 jich tam hodit určitě nechci, ale co se stane, když to hodíte do kotle? Dostanete za to poťák daný barvy, takže za tohle bych dostal svůj zelený poťák, tak to se těžce nevyplatí. Škoda, já doufám, že to bude dávat zlato. No, mohl bych si ty goldy koupit za houbičky, ale rychle
jsem si spočítal, že by mě to stálo 6000 houbiček, což už ani jako nemám. Každopádně koukám na tenhle ten balíček Pro a asi do toho nějaký své peníze dám, protože to čas od času to stejně dělám. Líbí se mi tady hlavně těch 100 000 tajemných střepin, OK, to je věc, kterou potřebuju. A kámo, jsme bohatý. Pojďme to se rychle utratit. Můžeme si upgradeovat jednou hůlku nebo nějaký jiný věci. Všechno mám 11krát, tak začneme hůlkou na 12, je ta nejbolestivější část. Kolik nám to přidává? 24 300 padé, 60 statů. No a kámo, můžeme jako jednu hlavu a tím hasnem. Minus 1200. No normálně bych ty 2 miliardy dodělal další den, ale vzhledem k tomu, že odlítám, tak nemůžu, proto to točím taky takhle předem. Takže hele, naklikáme si do 1 miliardy výdrž. Mně přijde, že tu výdrž mám obecně malou. Já si myslím, že ona by se měla udržovat na podobný úrovni jako inteligence. Ještě koukám na všechny ostatní hráče, tak to tak jako zhruba všichni mají malinko větší. Tenhle týpek to má teda o dost větší, ale on jo, to je jiný gear. Jo, všichni to drží zhruba tak nějak stejně. Tenhle týpek má teda o 2000 víc inteligence, ale hele, holky můžete dostat na inteligenci i na výdrž, jo, v pohodě to funguje. Tak počkej, teď naklikáme hromadu inteligence, já úplně cítím, jak mi roste mozek, umírá peněženka, tak a nechám si tady 70 milionů, kdybych si potřeboval koupit Lambo nebo něco. Pojďme zpátky do Ponzibí a uvidíme, jak to půjde teďko, ha? Jak se cítíš teďko, klaune? Sakra, furt mě vyklepává. A kdo je klaun teď, kámo? Kdo je klaun teď? Je mrtvej. Hehe, a co peřin bába? Ajajaj, to nejsou ty dudy, jsou peřiny, OK, dobrý vědět. No, to necháme bejt, pojďme zpátky do stinného světa, teda do... Počkej, to není stinný svět, není určitě není. Zkusíme teďko toho Ulricha už konečně udolat. A je dole, co z mě padlo? 300 milionů expů a Epic, co je reálně lepší než to, co já mám na sobě, jo, nekecej. Jako plus 6, není to žádná sláva, ale hele, beru. Je v podstatě 60 milionů goldů, že jo? Tak vyjmeme drahokám, to nám vrátí všechny skořáb, všechny ty, matra a vylepšíme. Tak a teď jsme oficiálně Robin Hood. No a jdeme zkusit bez tvářníka. Za čaroděj jdeme mohli jít možná trochu líp, protože tam je decentní šance, tam totiž ty souboje jsou takový. No počkej, on mě taky může vypnout na ránu, že jo? Taky vtipný, že čaroděj má po mně jako útočí mečem. Tak kámo, já když chytím 3 kryty po sobě, no a on žádnej, tak to máme vyhraný. Jeden kryt, druhý kryt, no tak kámo, ty mi dáváš, ty vole. Au, ale koukejte na to, jo, krásný. Kryt, on mi dal kryt, ale já jsem mu narval za 31 míčů. A hele, tohleťák, další nový upgrade. Až mi teda trošku líto to nerozebrat, protože 5 statů, kámo, no. Já na tím reálně přemýšlím, co se mě vyplatí, protože 1600 skořepin je fakt hodně. Já tomu říkám skořepin, jsou krystaly, 1600 krystalů je fakt hodně. Protože za jeden upgrade máme 20 statů. Potřebujeme salvažnout 10 takových itemů, abychom získali to. Já přemýšlím, od kolika bonusových statů se mě tohleto vlastně víc vyplatí, vzhledem tomu, že nerozebírám většinou 5 epiků denně. Upřímně se nechce dělat celý ten proces, kámo, tohle ty výměny, na to rozeberu. A ještě jsem si neočaroval něco tady, no, je dobře, že jsem se nechal těch 70 míčů. Tak jdem pokračovat. Co Krutognom? Tady krásně spamuju ten chat, vidíte to? To je vončo. Okay, Krutognom vypadá, že je mimo moje schopnosti. Zkusíme falešného fidgeta, ten si myslím, že by možná padnout mohl. Jo, dostal jsem na 6 míčů, ten určitě padne. Jinak jsem moc, že to říkám až teďko, ale plánujeme s Shakesem obrovský projekt, do kterého bude zapojená hromada českých youtuberů a bude to fakt epický a hlavně se toho budete moct zúčastnit vy, jo, bude to celý na vás. Zatím vám nemůžu říct žádný detaily, jo, jsem vázaný, ale myslím si, že během měsíce 2 se dozvíte, o co jde a bude to zatraceně epický a doufám, že tady mám nějaký Shakesem fidget tryhardy, protože fakt jak říkám, budu potřebovat vaší pomoc, bude to týmový a jo, už teď říkám víc, než bych měl, ale zatraceně se na to těším, kámo. OK, ten parchan vypadá, že nechce padnout, protože jsem na tom nechal 150 houbiček, takže falešný fidget zůstane falešný. Zkusíme Luciuse, ale ten vím, že je fakt hodně hardcore, ten toho nevím, jako kámo, nemám rád Malfoyovi. Malfoyovi s rodina je trošku cringe. Budu jak já, let's go, je dole. Podíváme se na ten souboj, ještě to kámo. Jeden kryt jsem mu dal, druhý kryt a on mě skoro žádný, no, to je ono. Já jsem mu sice nedal, on mě nedal žádný kryty, to je easy, tyjo, pak to. Tak co miloučký mazlíček, hele, ten by mohl padnout, to je lovec, i když tyjo, nevypadá, kámo. Já neumím mluvit tou jejich hadí mluvou, jinak bych ho mohl poprosit, ať se třeba na chvilku otočí a neutočí na mě zpátky, nevím, když to asi hadi nemají v povaze, že? OK, tak tady na to kašleme, stoupáme nahoru, krotitel olifantíků. Tady v tomhletom podzemku jsem neprogresoval skoro vůbec, takže tady hádám, že by to mohlo jít v pohodě. Myslím, že 370 dneska dáme úplně v klidu, jakože to jsem si téměř jistý. Tak kámo, už mě fakt tlačí čelo. Jdeme reveal, ukáž, jak to vypadá. Wow, mám další oči. Jako by neznačil, že mám 4, teď mám 6. Každopádně Alexo, play pokač, vymlacený entry, pokračujeme dál.
Já jsem přesvědčený, že Pokáč hraje Shakese, protože neznám žádnou jinou hru, který byste měli vymlácený entry. Fakt, že ne. V každé hře si vymlátíte VSAD, možná 1, 2, 3, 4, možná QE, V2, VER, ale entry jenom v Shakesovi. Ok, zatím živá armáda zůstane asi zatím živou, protože tady mám pocit, že mlátím hlavou do zdi. Zkusit Lokiho. Ten už je teda elementální a já ani nevím, co mám na zbraně. To mám oheň, myslím, ne, blesk 27%. A mě padla zbraň, ale bohužel ne moc dobrá. Co má můj Marek? Jako pro něj to je celkem upgrade, ale zase to třeba 5,500 toho, no. Asi až mi padne zelený gem, tak rozeberu tu jeho, i když to je teda o 1400 krystalů míň. Já si to možná nechám, kámo, na rozebrání, nebo to spláchnu a pak uvidíme. Měl bych si rozhodně nějaký nechat. Každopádně, hele, Ymir má poškození chladem, takže tam by taky mohl padnout. Kámo, souboje s berserkama jsou tak frustrující, protože jak často on chytne, jak on chytne ten enrage, jo, tak co já mám dělat takovýhle moment, ok? Já potřebuji, aby ani jednou mu neprokla ta jeho pasivka. Já je dole, už ten souboj. Ani jednou mu neprokla, taky ani jednou, tady jednou a hodil jenom dvakrát a já jsem mu dal 80 míčů, tak to je pak easy. Tak, tohle šup do kotla. Posouváme se na hada Midgardu a jo, tady už je ten problém, že já poškozuju bleskem. Já zkusím chvilku mlátit, ale když to nepůjde, tak si změníme očarování zbraně. Nebo respektive prvně se pošoupneme na Aténu, která má oheň. A kdyby se tam objevil někdo s bleskem, až ji porazíme, protože ji definitivně porazíme, tak je potom vezmeme zároveň. Aha, 369, tak ukaž ten souboj, jak to šlo. A ani jsem jí nedával jenom kritika, ono již od teď už to musí být. A ani, ty vole no, ona měla jenom smůlu. Let's go. Tak, tady ten nahrdelník, no, ten není pomalu, tak tohle to spláchnu, no, to je asi jasný. Každopádně, hele, blesk, pojďme najít nějakou zbraň. Já možná tady obětuju runy, 11 Quatu Ordecilionu. Pojďme zkusit nějakou zbraň, která bude mít vhodný očarování. Poškození chladem 28%, krásný. Tohle potřebujeme. Takhle. No a jdeme teda zkusit nejdřív hada Midgardu. Já teda doufám, že to chápu správně. Odolnost proti poškození bleskem, ano, takže to teďko nemáme, teď máme tím chladem. Ty vole, i tak se mu nechce moc, no to co Herkules. Tak toho nedostávám ani pod polovinu nikdy, no tak co pekelná Petra, to je ještě jako jediný, co mi tady překáží trošku. Hele, ta šla dobře. Co Alex Odpadlík? Vyvrhel. Ten je taky beznadějnej, to vidím už teď. Ty vole, ale padlo mi dobrý brnko, plus 10 do všeho, ok, to už je dost, to už je pro mě ta hranice, kdy jako to beru. To chci životy plus 7%, to změníme. Tak, tady máš plus, to teda i vypadá líp, tohleto brnko. A možná jsem ho ani neměl, člověče, kolik mám? 93,96%. Mně by stačil jeden epic do sbírky a měl bych 94%, což ono, já nevím, jestli to víte, ale ty procenta jako bonus ke zkušenostem se započítává jenom po celých procentech. Takže v momentě, kdy hitnu 94, tak se mi to pošoupne o procento, jo. To bere jenom celý čísla. Se podívám, že tady není někdo, koho bychom mohli teď jako rychle porazit. Ale tady borec, co má 2, úroveň 365, tak jenom na dobrý. Super, má 94%. A pokračujeme do stínného světa, kámo. Tady jsem zvědavý, kolik toho dáme. Začneme teda tady Drákulou v domě hrůzy. Super, ten padl docela easy, co mistr telefonických vtípků, tady vřískot. Taky padl dobře a blížíme se k té 370, kámo, tak tady padají jak švestky. Přátelský stokový klaun. Tak toho ještě já se nechám chvilku strašit, protože s tím moc nehejbu. Jo, tohle je teda na rozebrání, tohle taky. Kámo, plus 9 do všeho. Jenže tady je ten problém, tohle je, na to jsem se už jednou chytil. Tohle by byl dobrý upgrade, jenže v momentě, kdy já bych to vyupgradil a všechno a potom za to dal ty vylepšení, tak příště bych to musel rozebrat a nemohl bych si z toho vzít ten drahokam. Ten drahokam by tam byl napevno, což zrovna u tohle nevadí, ten je celkem, ne, počkejte, 586, tak to mi vadí. Pokud je ten předmět spláchnutý a vy z něj vyjmete drahokam, tak nedostanete zpátky všechny vaše materiály, jo. Takže, jak říkám, už jsem se jednou spálil v tomhletom, budu opatrnější a už to znova neudělám. Taky mi došlo, že jsem nechal tady to neočarovaný, tak dobrý. Tak pokračujeme, hele, motu s obuškem, tohle by mohlo taky jít, ne? Tak prej ne, tak tohle nejde. Vlk a zvíře, Hemoridor je, ten se tváří pořád, že nic a pak jednoho dne prostě padne. Hemoridor je hrozně divnej. Jsou 3 princezny. Vypadají tvrdě, ale už jsem tam viděl 50 milionů, takže s trochou štěstí od mých kumpánů. Nebo taky ne, no. Tady ty podzemka už jsou fakt těžký, i na mojí úroveň teďko. Jo, z Lobouk, tam se nehneme, co Péťa Pasák, ten vím, že v klasickém podzemku ve světlým, taky jako na něm jsem byl hrozně dlouho zaseklej. Prej se mu nechce, to tančící houbička, tam má 6 miliard. To mě zajímalo, na jaký level je dělaný.
Heimdall si myslím, že taky bude teď ještě nemožný, ačkoliv má jenom 300, jo, jenom 318 milionů, což je taky šaša. Ale místo, kde si myslím, že bychom možná někoho mohli porazit, tady ten Golden Giampy, ne? Protože už jsem porazil první 2 patra dlouhý řady idolů, který teda se mi psali, že se taky mají dělat až po tom Dungeon Stopu, ale jak říkám, ten já ignoruju. No tak taky nic, kámo, já ještě někde potřebuju jako získat ten jeden level. Nice, je to tam, dámy a pánové, Peřimbába potahala z tornáda. No a jo, mám level 370, já jsem celkem spokojený. Zase teď už v tom podzemku není nic efektivní klikat, jako možná bych nějaký jedno patro za 500-600 houbiček dal, ale to se už mi legit nevyplatí. To já budu dál pokračovat v grindu. Jak už jsem říkal, kód budete mít v popisku videa, který můžete použít, odkaz na registraci taky, pokud ještě nehrajete. A tohle bude pro tohle video všechno. Já chci poděkovat za podporu v této sérii, všech jsem za sponsoring, mějte se krásně. Čau!